Ahoj, lidé dobří. Tak jsme tu zase s Dášenkou. Toho dne, kdy Dášenka slavila desetidenní výročí svého života, potkala ji první velká událost. Když se ráno probudila, shledala ke svému úžasu, že vidí. Zatím jen na jedno oko, ale ono i jedno oko je, abych tak řekl, veliký krok do světa. Byla tím tak překvapená, že vykvikla. A toto památné kviknutí bylo počátkem psí řeči, která se jmenuje štěkání. Dnes už Dášenka umí nejenom mluvit, nýbrž i nadávat a pouštět hrůzu. Ale tehdy to jen tak věklo, jako když nůž sjede po talíři. Hlavní ovšem bylo to nové oko. Do té doby musela Dášenka hledat jen čumáčkem, kde má maminka ty dobré knoflíky, co z nich příští mlíčko. A když se pokoušela lézt, musela před sebou strkat svůj černý a lesklý nos, aby nahmatala, co je před ní. Ba, lidi, takové oko, i když je jen jedno, je znamenitý vynález. Jen mrkneš a víš, ouha, tady je stěna. Tuto jakási propast. A to bílé je máma. A když chceš spát, očičko se zaklopí a dobrou noc, mějte mě rádi. A co, abychom se zase probudili? Otvírá se jedno oko a vydá. Otvírá se i druhé. Mžourá trochu. A už se vykulí celé. A Dášenka se od té chvíle dívá na svět dvěma očima a spí na dvě oči. Takže už nemusí vyspávat tak dlouho a může víc času věnovat tomu, aby se naučila sedět a chodit a hledat co z jiného důležitého pro život. Inu, je to pokrok. Tak zase jsme měli kousek a pokračování zítra. Ahoj!